U kapličky je relativně častý název zastávek v Česku, dokonce i v pražské integrované dopravě jich máme několik. A pražskou ulici u kapličky můžeme najít v Suchdole. Ale tam nejsme, pražská zastávka u kapličky se nachází v okrajové čtvrti Lipence mezi Zbraslaví a Černošicema ve směru Berounky na severozápadě a Vltavy na východě. Nástupiště zastávky najdeme na ulici Josefa Houtka na křižovatce s ulicí Jílovišská. Křižovatka vytváří jednak malé náměstí a pak taky docela zajímavý most, pod kterým vede nepojmenovaný potok. Nástupiště ve směru Lipence je zasazené přímo do křižovatky a má tu přes 100 let starou kapličku, podle které se zastávka samozřejmě jmenuje. Druhé nástupiště je před křižovatkou a prostorně na ní navazuje. Navíc je ulice Josefa Houtka docela nově rekonstruovaná, takže jsou nástupiště hezky vyvýšená a krásně vydlážděná. Místní linka 241, která se tady vyskytuje, dá se říct, od vždycky jezdí z nedaleké konečné Lipence přes Braslav až na Smíchovské nádraží. Na jedné straně ulice Josefa Houtka se sice dostaneme jenom na rozsáhlé povodňové louky, ale ulice Jílovišská, která vede z křižovatky na druhou stranu, vede hodně daleko na kopec a pak se klikatě ubaní napoje na Strakonickou. A domy v okolí této ulice tvoří asi třetinu Lipencí, což je ten důvod, proč je tato zastávka v Lipencích asi ta nejvyužívanější. Těžko k tomu něco dodat. Čtvrt hezká, silnice hezká, zastávka využívaná a podivná silnice hned okolo dává 88%.